Pane Vrbo, jaké pocity u vás teď převažují? Je to zklamání z toho, že jste nedokázali získat titul, anebo radost z toho, že jste získali 3 body? Tak já, když se budu bavit o titulu, tak my jsme ho ztratili na Slavii. To už, teďka tady to ty 2 kola samozřejmě nehrají roli, takže spíš jsem možná zklamaný z toho na Slavii, kdy jsme měli za 0-0 tu šanci, ale samozřejmě dneska jsme tady vyhráli. Máme slušnou bilanci tady v té skupině, 3 výhry. Máme poslední kolo Baník, tak uvidíme, ale prostě v Liberci se nevyhrává často, my jsme to dokázali, takže dobrý. Budete i přesto tuto sezónu hodnotit pozitivně, protože jste dokázali předvádět výborné výkony v Evropě, porážet velké týmy? Tak vy jste první novinář, který nás pochválil za letošní sezónu, takže děkuji teda. Protože jinak na nás byla jenom kritika a přitom si myslím, že někteří si neuvědomují, kolik jsme uhráli bodů, že jsme měli velice těžké soupeře a já si myslím, že co se týká Plzně, tak jsme odehráli velice dobrou sezónu, takže často čteme něco jiného, ale to je samozřejmě názor různých odborníků a já se k tomu nechci moc vyjadřovat. Čeká vás ještě jeden zápas, jak k němu přistoupíte? Dostanou třeba šanci hráči, kteří tak často nenastupují v základní sestavě? Tak my už máme problém s toho zápasu, protože máme vlastně 3 vykartovaný hráče, takže z toho pohledu samozřejmě dostanou prostor jiní hráči. Ale zase já chci vždycky vyhrávat a jedno, jestli je to 35. kolo nebo první kolo. Prostě budeme chtít vyhrát zvlášť v domácím prostředí, kde vlastně letos máme pouze 1 remizu na všechno výhry a myslím si, že si to velmi zaslouží fanoušci Plzně, kteří na nás chodí v počtu, v kterém chodí a doufám, že přijdou i na poslední kolo a že nás budou pozbuzovat a my potvrdíme tu dominanci v tom domácím prostředí v této sezóně.